Krásné čtvrteční odpoledne, vážení přátelé, vážení chcinýři, všichni dobří rodáci. Moc vás s Artušem vítáme u vašeho nejoblíbenějšího pořadu Na kávě s Vojtěchem. Přátelé, pevně věřím, že máte časy udělat dobrou kávu a že se společně zamyslíme a prodiskutujeme témata, která vás zajímají a nebo také třeba i trápí. Dobrou chuť, přátelé. Jdeme na to. Dneska si vezmeme takové obecnější téma, úvahu, zamyšlení nad tím, jaký obrovský tlak je ve společnosti a když si pročtete články každý den, tak vidíte, jak se to stupňuje. Jeden z příkladů naprosto jasných je zbrojení. Každá země teďkon zbrojí a vydává minimálně 2% hrubého domácího produktu na armádu, na zbrojení obecně. Dokonce jsou země, které dávají i více, a teďkon se bavme o Evropské unii, a je to třeba Rumunsko. Rumunsko se rozhodlo pro tento rok, že dá 2,5% hrubého domácího produktu a má obrovský nákup nějakých 6,8 miliardy dolarů do nových F-35, úplně stejných, jako chceme kupovat i my a ostatní další státy v rámci Evropské unie i Severoatlantické aliance. Když se na toto téma hovořilo před rokem a půl, tak za to padala obvinění. Jeden z prvních lidí, kdo tohleto vytáhl, tak byl Láďa Vrábel a do dneška se kvůli tomu soudí a v podstatě byl odsouzen na peněžitý trest, pokud se nemýlím, asi 10 tisíc a ještě tam něco bylo, asi tam byla nějaká částečná podmínka nebo něco. To není podstatné. Podstatné je to, že řeknete nějaký názor, ten se ukáže v budoucnosti jako pravdivý, že to tak je, a vy za to jdete k soudu. To je absurdní věc, kterou jsme si podle mě vůbec nikdo nedokázali představit ještě před 4 lety. Natož před 10, 15, 20 lety. Je to ta salámová metoda, o které tady hovořím. To znamená to ukrajování těch koleček. Ono, dříve to bylo tak, že se třeba ukrojilo jedno kolečko za rok, takže si toho člověk ani nevšiml. Bylo to takové plíživé a my jsme nad tím mávli rukou a řekli jsme si, a tak jo, a tak tady ten zákaz, tak to je asi rozumný. No a potom přišel další, no během covidu to nabralo na obrátkách a byli jsme usurpováni na právech úplně běžných, navzájem, a to si řekněme otevřeně, jsme se tady hlídali, jestli někdo má nebo nemá roušku či respirátor, jestli ten respirátor odpovídá té klasifikaci KN95 nebo FFP 2, 3 a podobně. No, bylo to úplně absurdní, řekněme si to otevřeně. A vezměte si, že do dneška za to nikdo nebyl u soudu z těch představitelů. To znamená, na jedné straně je nějaká represe a postižení osob. Tady v tom případě to byly velké skupiny lidí, protože se to týkalo prakticky celé Evropy, celého světa. Farmaceutické společnosti a dnes tady vidíme, že se vylévá do kanálu, doslova a do písmene, každý měsíc zhruba 900 milionů korun ve vakcínách. A to je takový jako dost k zamyšlení, no, si myslím. Takže tady by mě opravdu zajímalo, jak to vidíte vy, tuhletu věc, protože chybovat je lidské, každý se pleteme, ale také poté za to neseme odpovědnost. A jestliže běžný občan je tady popotahován po soudech, no tak kde teda je potom ta spravedlnost u těch vládních představitelů? To se jako ptám, nebo respektive to je řečnická otázka, na to si sám můžu odpovědět. Spravedlnost není. Teďkon další věc, která se s tím pojí, tak je zbraně a zbraňový zákon. Vzhledem k tomu, co se stalo na Filozofické fakultě, je to naprosto pochopitelná věc a já rozumím tomu, že je to ve veřejném prostoru a že teďkon jak opadá postupně, i když samozřejmě zapomenout se na to nedá, ale ty největší emoce, tak se k tomu vyjadřuje kdekdo. A já musím říct, že co se týče zbraní, tak u nás
Naštěstí máme tu věc, že tam je zakotveno ústavně ochrana osoby a majetku. To je věc, která je třeba ve Spojených státech naprosto běžná a je tam teda vyhnaná, až bych řekl trošku ad absurdum, ale to je jejich věc. To si prostě oni takhle udělali. My jsme tady v České republice a já jsem rád, a tenkrát jsem se i podepsal pod tu petici, že se to v roce, a teď tuším, že to bylo 2021, tak nějak jako nenápadně zakomponovalo a je to teď v rámci nejvyššího práva, což je ústavní právo. A když jsem třeba dneska četl článek na tohle téma člověka z Reflexu, tak bych předpokládal, že ten člověk, když to pustí do veřejného prostoru, tak si o tom něco zjistí. A jsou tam věci, které jsou vyloženě lživé, nepravdivé. To znamená, my nejsme zdaleka jedinou zemí, která to takto má. A další věc je, že není pravda, že u nás jako si jdete koupit zbraň a řeknete, no tak to je jako pro moji jako osobní ochranu a podobně a nic jako víc se neděje. A to prostě není pravda, takhle to opravdu nefunguje. A například Rakousko je mnohem benevolentnější než Česká republika. Jo, takže to teď s Vaškem jsme řešili, protože je nedostatek střeliva a to je obecná věc, samozřejmě my víme díky čemu. A protože chodíme střílet do jak se to jmenuje, do střelnic, tak samozřejmě víme, že jako bez toho střeliva to nepůjde, že jo? Takže scháníme tu alternativu. A protože tady je nějaký zákon, je evropský, tak zjišťujeme, jak to mají okolní země. A najednou vidíte, že to je všechno úplně jinak, než je nám tady tvrzeno. A proto jako říkám, že třeba zrovna takováhle věc určitě nepotřebuje, aby se ještě více zpřísňovala. To není o nedůvěře vůči složkám, ale nejlépe se ovládá národ, který odzbrojíte. A to už tady v minulosti xkrát bylo a vždycky to mělo obrovské dopady. Takže na jedné straně tady každá země po zuby se snaží ozbrojit a připravuje se na konflikt s Ruskou federací, což už se dneska může říkat, před rokem a půl jsme za to byli popotahováni. A na druhé straně chtějí zpřísnit pravidla pro držení zbraní osob soukromých. No tak to přece každý, kdo se nad tím aspoň trošku zamyslí, tak musí vědět, že je to lumpárna, že zatím určitě jako není žádný dobrý úmysl, aby byla větší bezpečnost a tak dále. Je to naprosto prokázaná věc, že tohle to nefunguje. Takže tohle je věc, to mě taky zajímá, co tady o tom si myslíte vy, přátelé, jaký na to vy máte pohled, protože já myslím, že se to právě snoubí s tou salámovou metodou. Zase prostě nějaký zákaz. Nedávno, to je 3-4 měsíce zpátky, jsme tady měli zákaz domácích zvířat v podstatě. A mysleli to úplně vážně. Někteří politici, zvláště ze Spolu a z Pětidemolice obecně, to bagatelizovali, že to takhle jako není a že to je jinak a že jde o ty šelmy a tak. Ale vůbec tam to bylo jasný. Prostě vy byste nemohli chovat zvíře, jako je, já nevím, osmák degu například. To mně přijde úplně absurdní věc. A přitom ten prvopočátek vypadal jako výborný nápad. Jo? To znamená, ano, ne každý by měl chovat doma šelmy nebo jedovaté hady a pavouky a tak. Jako, to je pochopitelná věc, ale na druhé straně tady vidíte, že ta dobrá myšlenka se vždycky, jak se na to nabalí, teď každý tomu chce dát nějaký pozměňovací návrh, teď každý si myslí, že má jako lepší nápad. Jo? A potom je z toho takováhle slátanina, která se pustí do veřejného prostoru a nedej bože se i schválí a teprve potom řešíme ty následky. A tohle to je problém, který je o globalizaci, protože to s tím přesně souvisí. Ono to nejdřív vypadá jako věc, která je směšná a o které bychom se ani neměli bavit, ale ve finále, když k tomu přidáte dalších x věcí, tak najednou zjistíte, že jde jenom o to, aby ovládali každého člověka, o každém člověku všechno věděli a podobně. Tady se udělá ochrana GDPR. Já si pamatuju, když to přišlo, protože jsme to řešili ve firmě. Byl to opravdu velký problém, vůbec nic jednoduchého. A dneska už to bereme jako automatickou věc, jako že to je v pohodě. A přitom únik těch dat
soukromých je vůbec největší, pardon, největší v historii. Vždycky do mě drbne, tak už já se leknu. Největší v historii. A jak se tady proti tomu dá bránit? Zvláště v době, kdy je umělá inteligence a podobně. Takže to je jako nemožná věc něco takového ochránit a zastavit. Do toho jsem viděl takový zajímavý rozhovor, který teda budu dlouho střebávat na DVTV. A tam byla taková paní, která prostě, já nevím, jak ji nazvat, jako neokomunistka, nevím, jaký je přesný tady proto termín, to asi každý zvolí sám. A ta tam hovořila o tom, to je jako nějaký spolek, se bude nalepený, nějaká neziskovka, na to, že jako neprosperita, jako že už jako nemáme dál jako prosperovat, jako že už máme dost a měli bychom se s tím spokojit a neměli bychom chtít něco dalšího. Jo. Zase, jako ta myšlenka je asi dobrá, když se nad tím zamyslím, tak je pravda, že člověk už kolikrát neví, co by chtěl, ale já bych byl vždycky rád, kdyby to tito lidé nechali na té společnosti jako takové, ať se rozhodne, jakým směrem chce jít. A hlavně individualita. A to je ta věc, která se úplně ztrácí v lidech. To znamená, že každý člověk má právo na to vyjadřovat své názory do veřejného prostoru, což bohužel zažíváme, že tak tomu není. A samozřejmě může přijít s tím, že tohle by se třeba dalo dělat jinak. Ale tak ať se to řeší referendem. Ať si to vyřeší většina té společnosti. Jo? To znamená, tady my jsme se tak jako zaměřili na to, že vlastně, aby náhodou se někomu něco jako nestalo, neuškodilo, že už dneska nemůžete nic říct, jak vidíte, i já hledám slova vhodná pro to, abych to vůbec pojmenoval, protože je to úplně absurdní věc. Takže přátelé, mě by zajímalo, jak to vidíte vy, tuhle tu záležitost, jestli to vidíte podobně nebo úplně jinak, nebo vám to přijde naprosto nepodstatné. Já se budu těšit na diskuzi a přeju vám, abyste měli krásný zbytek dne, aby se vám všem moc dařilo a brzy zase na viděnou.